A tak rozkočený jako prase. Thank you.
Zůra desátý jsem udělal. Už je tak, já to jsem rychlou. To není možný tohle. Thank you.
Thank you.
tak už jsme to udělali. Já znám, že jsme to udělali. To, co udělali, to je vlastně, že jsme to udělali. Já jsem si to vypadná. Teď rozhodla rola břečka.